Vítejte ve studiu Ginger. Dnes pro vás máme test. Sledujte pozorně a tipujte vítěze. Marek a Roman jsou sousedé a kamarádi. Jejich koupelny už něco pamatují, proto se oba rozhodli vyměnit umyvadlo s baterií. Marek zastává názor, že co si sám neuděláš, to nemáš. Roman zase rád svěří práci odborníkům a řemeslníkům, což se Markovi zdá jako zbytečný a drahý přepych. Proto se vsadili. Čí oprava bude dražší a déle potrvá, ten koupí soudek piva. A je odstartováno. Naši aktéři vyráží nakupovat. Marek se vydal do nedalekého supermarketu a už vybírá umyvadlo, kotvící šrouby, baterie a tak dále. V supermarketu Marek strávil necelé 2 hodiny a utratil za materiál 5300 korun. Roman mezitím zajel do centra Ginger. Vysvětlil kvalifikovanému personálu svůj požadavek, z široké nabídky koupelnového studia si vybral tvar umyvadla a baterie a dojednal termín realizace. Roman odjíždí po 40 minutách s objednávkou v rukou a uhrazenou zálohou 3000 korun. Marek začíná s pracemi. Demontoval staré umyvadlo a rozvody. Při instalaci nového umyvadla nastává první problém. Rozteč kotvících šroubů nesedí. A protože Marek nemá potřebné hmoždinky a vrtáky, je nucen znovu sednout do auta a zopakovat si cestu do supermarketu. K Romanovi přijíždí řemeslník. Řemeslník se ihned pouští do práce. Zkušeně odpojí všechny stávající rozvody a demontuje staré umyvadlo. Roman odpočívá, zatímco řemeslník odnáší staré umyvadlo do svého auta, takže se Roman později nemusí zabývat nerudovskou otázkou, kam s ním. Nové otvory jsou pro řemeslníka hračkou. Vše musí perfektně sedět a být v rovině. Teď dotáhnout šrouby, nainstalovat baterii a odpadní sifon a umyvadlo už visí na svém místě. Marek pokračuje v práci. A máme tu problém číslo 2. Marek nechal na vrtačce příklep. Kachlička praskla a bude nutné ji vyměnit. S prasklým kusem se Marek vydává opět do obchodu. Naštěstí je tento druh stále v nabídce, ale je nutné koupit celé balení. K tomu ještě pytlík lepidla, spárovací hmotu a jsme na skóre 4,5 hodiny v částce 7100 korun. Mezitím se u Romana práce blíží do finále. Poslední úpravy a je hotovo. Celá výměna netrvala ani hodinu. Roman doplatil řemeslníkovi 3450 korun a ten odjíždí. Míjí se s Markem, který se vrací z obchodu a stále není s prací hotov. Musí nalepit novou kachličku, počkat, až lepidlo zatvrdne, zaspárovat spáry, opatrně vyvrtat otvory, ukotvit umyvadlo, připojit novou baterii a odpady a po 2 hodinách je konečně hotovo. Marek strávil na výměně umyvadla 6 hodin a v konečném součtu ho to stálo 7500 korun. Romana zaměstnala výměna umyvadla na 1 hodinu a 40 minut a zaplatil 6450 korun. Navíc se sloučenou zárukou na materiál i práci. To znamená, že cokoliv, co nebude fungovat, odborná firma sama na vlastní náklady vyreklamuje a opraví. Roman nemusí nikam utíkat a schánět a nemusí platit nic navíc. Jestli jste tipovali za vítěze Romana, měli jste pravdu. Vítězem je profesionální a odborná montáž se záručním servisem. Jedním z důvodů, proč si nechat dodávku materiálu a práce provést firmou, je i 10% DPH na dodávku materiálu s prací. Takže instalace firmou vás mnohdy nemusí stát více než samostatný nákup materiálu a postup v případě Marka. Šetřete svůj čas i peníze a práci přenechte odborníkům. Doufám, že váš tip byl správný. A pojďme na další test. Hádejte, co se stane, když se po roce užívání porouchá třeba vodovodní baterie. Tato hádanka už je velmi snadná, ale přesto se pojďme podívat, jak si s tím naši soutěžící poradí. Marek i Roman zjistili závadu a volají opraváře.
Je tedy opět odstartováno a k Markovi přijíždí servisní technik. Opravdu zjistí závadu v baterii, ale je tady opět problém. Technik odhalil amatérskou montáž a závadu přisoudil právě tomu. Doporučil, ať zkusí baterii vyreklamovat přímo tam, kde ji koupil. Nebo nabízí Markovi variantu, kdy se o vše postará on, ovšem vše musí Marek zaplatit. Markovi se to samozřejmě nelíbí a se servisním technikem se chvíli hádají. Po chvíli se Marek vzdává a technik se pouští do práce. I k Romanovi přijel opravář. Konstatuje závadu na baterii, kterou odmontuje a odváží na výměnu k dodavateli. Pojďme si teď vysvětlit, k čemu došlo. Marek má nárok na reklamaci pouze tam, kde zařizovací předměty nakoupil. V našem případě v Baumarktu. Roman má díky sdružené záruce nárok na bezplatnou výměnu přímo u firmy, která prováděla montáž. Marek tedy za tuto reklamační opravu, dá-li se to tak nazvat, zaplatí servisnímu technikovi celkem 1400 korun. Zároveň dostává Marek ponaučení, že situace se může zopakovat, protože si od něj nezakoupil výrobek i s prací. Roman za reklamaci nezaplatil ani korunu a ode dne výměny mu opět běží nová záruka na baterii i práci. I v tomto případě tedy vítězí profesionální a odborná montáž se záručním servisem. To se opravdu vyplatí.